Tak co, chyběl jsem vám? Já vím, že jo. A ty co říkají, že ne, tak kecají, ale žou sami v sobě. Lidi, každopádně já vás vítám u dalšího videa a tady v tom videu si představíme nový DLC pro hru Call of Duty Black Ops 3 s názvem Awakening. Ještě než začnu, chci říct, že to bude probíhat tak, že si vlastně ukážeme to samotný DLC, řekneme si, co DLC obsahuje, na co se můžeme těšit a tak dále. A pak přijde ta druhá fáze, kde já vlastně budu říkat, co bych v tom DLC rád viděl, co bych byl rád, kdyby tam bylo a co tam třeba není a co bych zase byl rád, kdyby tam radši nebylo. No prostě si řekneme, jaký má pocity právě z tohle Tak jo, začnu multiplayerem, protože to si sakra budeme nalhávat. Multiplayer je to, proč si lidi to kolo, že ty sakra kupují. Tak jo, jako první mapu tu máme mapu Skycheck. ta mapa vypadá vizuálně celkem hodně pěkně. A jak sami asi všichni víme, je to předělávka mapy Hijacky do Black Ops 2. OK, já mám předělávky celkem rád. OK, ale stojím se zatím názorem, že když tam teda mám jednu předělanou mapu, tělo by to mít jednu mapu, kterou jsme v předchozích dílech neviděli. Tudíž podle mě by v multiplayerové části DLCčka mělo být pět map. Tedy mapy nový a jedna předělaná. Tak jo, a další mapu tu máme mapu Rise, což je sněžná mapa, celkem otevřená, opět hodně nekooperativní, prostě tři cesty, výborný, pecka, vypadá celkem pěkně. A další mapa je mapa Splash. Tato mapa mě se vizuálně celkem líbí, vypadá to, že bude hodně barevná, hodně je tam vodního kombatu nebo prostě vodní akce, což nevím, jestli je úplně dobře, ale tak pročak na ne. No a pak je tu poslední motivovaná mapa, která nese nás Gauntlet. O té mapě se vedlo strašně moc diskuzí a nikdo pořádně nepřešel na to, jak to mapa ve finále bude vypadat. Ale teď už to sakra všichni víme. Ačkoliv to vypadalo, že prostě to budou třeba tři mapy, akorát bude každá jakoby jiná verze, že bude Gauntlet verze 1, Gauntlet verze 2 a tak dále. A nebo že to bude jedna obrovská mapa, anebo že se ta mapa bude postupem prostě času měnit. Ne. Nakonec je to prostě výcvikový jakoby střediskům, tudíž tam máte tři různé jakoby typy prostředí, ale to je jenom výcvikový střediskum. takže nic extra. Prostě další mapa. A pak tu máme zombie mapu. Der Eisendrachen. Doufám, že to čtu dobře. Německy ne a nechci umět. Prostě vypadá celkem sakra dobře. Nějaký obrovský hrad a opět Nazi Zombies. Nazi Zombies, jo, přesně tohleto jsme v Call of Duty potřebovali. Bohužel v DLCčku Awakening nás nečeká žádná zbraň, což je pro mě celkem zklamáním, protože já jsem se na nějakou zbraň opravdu těšil. No, uvidíme snad v dalším DLCčku. OK, a teď se jdeme vrtat na nějaký můj osobní pohled či názor, prostě jaký já mám pocit z toho preview DLCčka. OK, na paská, že vizuálně to vypadá celkem fakt super předělávková mapa. Jak už jsem říkal, kdyby multiplayerová část DLC obsahovala pět multiplayerových map, z toho čtyři byly nový a jedna by byla vlastně předělána mapa. OK, já s tím problém. Takhle je to takový jako, že OK, jak tam prostě dáme mapu, která byla v přechodném díle, aby jsme to prostě tak nějak zamázli, tak to na mě prostě působí. No to je jedno, mapa Skyjacky vypadá celkem fajn, vizuálně je to fajn mapa. Jen záleží na tom, aby vývojáři dobře zasadili ten Warren do té mapy a tak dále. Jinak vizuálně je to perfektní mapa, jsem opravdu zvědavý, jak se s tím poperou. Mapa Rise. OK, jak už jsem zmiňoval, tato mapa se mi celkem líbí. Neříkám, že se na ní úplně těším, protože jo, sněžní mapy jsou super, definitivně jo. Jenže sněžné mapy, jakoby v noci, to už zas tak super není. Vizuálně se mi to třeba vůbec jakoby nelíbí, ale to je jedno, to je jen jakoby o to prostředí. Cesty ta mapa může mít úplně perfektní. Uvidíme, jak se ta mapa bude hrát. Mapa Splash, krásná, barevná, vodní kombat nebo prostě boje pod vodou. OK, jenom se vážně těším, ta mapa podle mě bude asi jedna z nejoriginálnějších map v v tom DLCčku, možná zatím z celý hry uvidíme. ok, a pak je to mapa Gauntlet. U této tý mapy bylo hodně spekulací o tom, jestli to náhodou jsou kombat trainingové mapy, jakožto ty tři, které jsou na obrázku, nebo jestli to není nějaká jedna velká obrovská mapa a tak dále, však jsem to říkal před chvilkou. Upřímně, já jsem si spíš myslel, že to bude prostě Gauntlet verze 1, verze 2, verze 3 a že to jako prostě bude odlišný. Um, bohužel to tak není. Nakonec to opadlo tak, že to je prostě jedno trénink, takový pole, kde je akorát po každý jiný prostředí. OK, zalesněná část té mapy vypadá luxusně a tu stranu se velce těším. Sněžná nevypadá až tak tolik dobře a ten prostředek, ten normální ok, no, tak, tak, tak jo, no, tak když nic jo, jako nedáte, tak neříkám, že se na mapu to úplně jako netěším, ale pro mě je to jedna z nejméně očekávanějších map v tom DLCčku. No a pak to jsou zombíci, sakra, já jsem v poslední době nahrál zombíků strašně moc, takže jo, na další zombíky se těším. Zombíci vypadají celkem dobře, vypadají opravdu luxusně a vypadá to, že to bude sakra velká mapa, takže jo, proč sakra ne? Uvidíme, jak to zase dopadne. Jediný, co mě na tom DLCčku teda ve finále mrzí, je, že tam není žádná zbraň, nebo ještě něco prostě navíc, nebo prostě něco. Nevadí snad v příštím DLCčku. Ok lidi, to je tak nějak všechno pro tady to menší preview, nebo co to sakra mělo být, já ani nevím, to je jedno, každopádně děkuji moc za sledování, užijte si zbytek ne a zatím jim, čus.